rozsvíť svetlá. A jo. Ešte, tak. Jak sa dávaj ďalkový vôbec? Myslím, že k sobe zatáhneš jo, vtáčku. Tak ja. Jedničku si tam musíš dát, když chceš jec. Bych mohla, že? Jedem, pojď, nice! Zase si to pustila moc prudce. Prostě jen pustila, ale... Pro interní účely, já tě zbiju. No, můžeš za dvě. Na týhle silnice? Možný. To správně? Je to krása. Jdeme, ready. Ještě kousek, tady zastáv, dej tam jedničku, zkus se rozjet, takže trochu plynu, pouštěj spojku, neboj se, výborně, a jeď tam co nejvíc, úplně toč, to už je pozdě, no tak to zkus toč plnej na druhou stranu, takhle, Stoj.